jsme Matěj a Švaněk, se teď blíží první hůře, nebo jak to bude, jak to bude, kde jsou přece nebo kousíček blíží. Na rovince, teď se jíma krásně, nebo dobře, nebo jak to bude, druhá oklipáče. Oba dva trefili, no a teď druhou pravou zatáčkou se blíží pomalu k cíli, že čeká jenom jedna levá. Jak to bude vypadat na třetím to, jestli se trefí oba dva. Velmi těsně! Nádherná jízda, plán těchto bolestí.